Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem z hry Stellaris z našeho Let's Play z DLC Apocalypse. Válka probíhá docela dobře, tady probíhá útok na Fuje, na Sondeku. Generál Saburo Ishii, hoj, útočí na obranu Sondeku. A myslím, že tady někde probíhá ještě nějaký bojůvky. A bojůvky, naše flotila útočí na jejich flotilu. Zde, kde jsme. A, výborně, invaze probíhá. Snad teda naše síly budou stačit. Jako, nejsi si úplně jistý teďka, upřímně. Šajt. Vypadá to, že asi možná ani ne. Sakra. Použijeme roboty. Vypadá to, že generál Saburo Ishii se budou muset stáhnout asi. Obránci jsou zarputilejší, než jsme si mysleli po mnohadenním bombardování. To vypadalo, že se vzdají. Co jsou tyhle značky? Disengage Broken, OK. Tady je generál. Ale vypadá to, že mají stále vůli bojovat za svou planetu. Ale to jim naštěstí asi bude úplně k ničemu. Na Keptilum Primum stále jsou nepokoje. Hele, upgradeujeme jim to. Dobrá. Na Keptilum Primum já mám výsadek, ale to je, a flotilu tu mám, ale to je nepoužitelný teďka. Dobrá. A Fleet Combat probíhá tady. Jejich flotilu jsme zničili a útočíme teďka na stanici, na Hedusu. To je jenom, abychom tak zabránili neustále. Jo, tohle se mi líbí. Bitevní loď Reliant. Už jenom kvůli tomu. Je mi jedno, jak účinný jsou ty flak kanony, bude udávat na všechny bitevní lodi, protože to vypadá strašně cool. Nádhera, nádhera. Vyražte, je počkej, oni tady mají planetu? Oni tady mají planetu. Na planetu jim kašlu. Tohle nepotřebujeme. Jak to, jak probíhá bitva o Sondek? Bitva o Sondek zdá se bude v náš prospěch, i když generálův regiment dostal těžce na zadek. Poslední zbytky. Výborně. Takže planeta dobyta. Což mi to dalo zemi. Tak. Planeta dobyta, to je výborně, to je skvělá zpráva. A jak vypadá tohle? Vypadá to, že jsme dosáhli svých válečných cílů. Takže my můžeme tu válku ukončit. Ještě chvilku počkáme, tady zničíme tuhle flotilu. A nebudeme dál teda útočit. Jak pálej to je, to je fakt jak z Battlestar Galaktiky. Ah, to se mi líbí. Co to je, Lexington Class. Víc bitevních lodí Lexington Class potřebujeme. Zadejte výrobu na světu. Kolik máme? Máme ještě nějaký prostor. Škoda, že tady se nepíše, jo, tady ono se to píše, když na to najedu vlastně. 8. Proč ne? Zadejte výrobu.
váš vůdce se u těchto bitevních lodí zamiloval. Tak, pojedeme pryč. Já nevím, co se stane. Teďka, když ukončíme tu válku, tak vlastně my získáme Shulmak, Fuje a Hian. Tyhle dvě planety, takže tohle jádro získáme. Ale my můžeme jít vlastně na status quo. Je zajímavý, že počkej. Status quo je úplně stejný jako naše válečné cíle. Proč je to stejný? Přitom toho máme víc zabranýho. Máme zabraný tyhle systémy přece. Proč tyhle systémy se nezapočítají do toho status quo? Já měl za to, že status quo znamená, že budeme mít to, co máme aktuálně obsazený. Tak to probíhalo v té minulý válce. Takže status quo je úplně stejný, jako jsou naše váleční cíle. Hele, uděláme to, uvidíme. Tak. Akceptovali to. A stalo se přesně to, co se stalo. Byly naše váleční cíle. Ale proč se sakra... Jak to, že ten status quo je? Kdo to ví? Protože tady, tady, když jsme válčili s nima, tak nakonec bylo 100% to vyčerpání válečný a nabídlo mi to automaticky status quo, že jsem nemohl prostě odmítnout, že to... Jo, tam to je, že jakmile jsou obě ty frakce vyčerpaný, tak asi to omezení, aby ty války netrvaly věčně, nevím, proč to tak je, ale... mi to pak vlastně jako donutilo udělat to status quo. Status quo znamenalo, že jsem získal to, co jsem aktuálně měl. Tady, ať už jsem zvolil válečný cíle nebo status quo, tak jsem získal jenom na co jsem měl nárok, na co jsem dal, co jsem si zadal, jakoby, co jsem chtěl získat ze začátku. Zvláštní. Možná, že leda, až jsou obě ty frakce vyčerpané, tak potom to status quo mi umožní získat to, co... Nevím. Nevím, je to prazvláštní, pokud to víte, tak dejte vědět. Protože... Tohle z toho mě trošku... Už jsme přišli po destroyer, šajt. Tohle mě trošku teda zmátlo. No, každopádně my teďka máme trošku čas... jít zkoumat tady tyhle systémy, projekty. Získali jsme teda přístup na Iwo Jima class. Tak to je dobrý. Získali jsme přístup do tohohle, do téhle části galaxie po dobití té oblasti. Čeká, dá se tady? Dá se tady to? Nedá se to. Kde ho máme? To je tohle. To bych docela rád, aby to bylo... Tahle ta migrační dohoda je o tom, že naše populace se budou moct pohybovat volně mezi našima dvěma frakcema, ale já bych docela rád, aby tady byla možnost, že prostě já tu jejich populaci jim předám zpátky. Já jsem dobil část jejich území, tu populaci nechci, chci to osídlit svojí populací. Vemte si je zpět.
To by tady docela chybí, jo? Že tady je možnost jako je vyhladit nebo je začlenit do našeho impéria, ale není už tady možnost jako vrátit jim je. Což je škoda. Nebo možná je, tady je resettl. Možná, možná když máte tu, když máte, když je to, když je ta dohoda migrační, je možný, že se tady objeví prostě ty planety jejich, asi ne, co? No každopádně biolabka hydroponics, hydroponics. My to bude, budeme, proč tady mají powerplant, když tam není žádný políčko? Fortress, to potřebujeme upravit. Běž sem, potřebujeme tam dát někoho. No odsaď určitě ne. To jsou noví kolonisti. Jako z Bihamu tam dáme asi. Vy tady nevidíte totiž... Vy tady nevidíte, co to je za populaci, z jaký je frakce, jak je spokojená. Já tam třeba chci dát někoho, kdo je extra spokojený, že jo? Nechci tam dávat někoho, kdo je nespokojený. Do prkínka, Biham. A teď se to zruší zase. Tady jsou všichni spokojený, tak je to fajn, OK. To je takové pitomé. Jo, že... Nevidím, co tady je za populace, z jakých frakcí. Ty běž sem a... Pošleme tam tohodle a tam postavíme robota místo něho. Bude ideální asi. Heritage site. A... Tebe pošleme třeba... sem. A ještě pošleme resettl. Ještě třeba z rotiru. Bychom mohli na našich domovských planetách nahradit všechny, kteří pracují v dolech jako lidi robotama. Přece naši lidé nebudou pracovat v dolech už, že jo, to je nemyslitelný tohle. Ale mám takový pocit, že to má všechny nahrazený. U Qualon to je robotí planeta, ta až se nám zbouří, tak Skynet s náma, tyhle. Tady máme ještě. Tady je to napsaný, že jo, jedině tady je to napsaný. Vanguard of the Chosen, to je skvělý. A to si mám jako ve všech šesti, nebo koliká mám frakcí vůbec. To musím takhle sjet dolů a teďka Vanguard of the Chosen, jo, 64%, super, to tam můžu dát. Tady není ten ukazatel stejně jako normálně na planetě, to je škoda. A tady postavíme, kde to je Alpha Centauri, Alpha Centauri a na Sirius, no, počkej, Tak, dobrá, to by bylo. Pojďte do nových kolonií. Sirius, build populace a Alpha Centauri, build populace. Tak, ok, to je fajn. Vy to ještě musíte vydržet chvilku, lidičkové. Tada, tohle je jedna z nejlepších skladeb v soundtracku Stellaris. Tak, na sondeku tohle odstraníme. Opravte to, cancel, jasně. Cancel, jasně. Prvé opravte tu pevnost. Tak, pak opravujte pro naše lidi zařízení a pak až si opravte to svoje. Tak, to by byl... No počkej, já jsem tam zadal vlastně jako první tohle. Ne, už to je to. Tak. A
I když to je vlastně nezávislé, ne? To není... To je stejná fronta. Stejná fronta, myslím. Se jmenuje Talensta, planeta je druhá. Tak, tady nám taky zbyla nějaká populace. Jakou tady máme vůbec habitability? 25%, to není mnoho. Dobrá. Oni tady mají roboty, droidy tady mají. Ještě droidy, tyjo, do naší... To je úžasný, ještě droidy si tady cpát. Co je tohle? Engineering facility, běž tam. Tady postavíme populaci. No to je skvělý. Co je tady? Fortress. A musíme dosadit nějaký důvěryhodný obyvatelstvo. Z našich systémů. Odkud? Z Trimory? Ne, ještě tam byl jeden vlastně, počkej, ještě projdeme. Ještě projdeme další planety, jestli náhodou se tady nachází někdo z lidí, kdo by těžil. Na Zemi možná. Na Zemi jsou ještě těžaři. To bude docela změna letět ze země na kolonii úplně v jiné části galaxie. No, berte to jako dobrodružství, pošleme vás. Berte to jako dobrodružství. Tak. A potřebujeme další dobrovolníky, tebe, tak. Mi klese produkce minerálu trošku, než se mi dostaví roboti, ale to vydržíme. Tak. Repopulace ze země. Bude v pořádku. Tak, dobrá. Vy se spojte. Zde máme co? Loděnici, Anchorage, Quarters. Můžeme upgradenout. Tak. A musíme upgradeovat všechny tyhle sty. Ale není vůbec. Upgradeni to. A na Hyanu. Proč je tady tohle? Dismantle. Shipyard. A upgradeni to taky. Tak, výborně. Research concluded. Nový výzkum. Takže jsme to doskoumali. Modifications, gene modifications, self modifications. To taky nevím, jak se dělá. To budeme muset proskoumat. Tak, Starbase Capacity 2 máme... už se nám to dochází lehce. Civic slots. Ale počkej, Galactic Markets. 150 influence. Naval Capacity plus 30. Potřebujeme. 32 640. Habitability Modification. Unlock feature. Allows us to change the preferred planet type of species through genetic mod... Počkej. Umožňuje nám změnit preferovaný type of species through genetic modifications. Tohle je fajn, ale... Tohle, tady jsou všechny fajn. Na tohle bude mít ale bonus. Fritz. Ale mě zajímá tohle. 150 influence moc... To nedám dohromady. Mě zajímá tohle. Ty modifikace. Kitoral Stellar Rectrix? Cože? Co to je za... Jako jméno flotily nebo co? Hoši, o co se tady snažíte? O co se tady snažíte?
Naše flotila tady připravena zasáhnout, kdyby náhodou... Chtěli něco? Jen projížděj, OK. OK, vylečte se, tak. Musíme doplnit stavy. Jsme na tom docela bledě. Kde máme tu druhou flotilu? Tady, dobrý. Jo, a tady dorazili destroyery, to dáme sem, protože to byste přišli o destroyery nějaký v bojích. A už se vrátili, paráda. Tak, tohle co se upgradeuje, výbordelně, výbordelně. Takže se můžeme soustředit zase na podstatné věci. To je obsazení tohodle. Tak, děkuji. A... Tak nějak všechno, podíváme se na planety, jak to vypadá. Sirius, můžeme upgradeovat ten Fortress, to se mi nechce. Na Bihamu můžeme. Biham je náš stále, nebo je to už sektoru? Už... Nový druh? Many of the human inhabitants of... Oh! Oh! Mnoho lidských... Mnoho lidí na Vilkamu Prime se obrátilo ke genetickým modifikacím, aby jim to pomohlo se zvládáním nepřátelského prostředí na planetě. Změny, které na sobě udělali, se přinášejí na jejich potomky a jejich fyzický vzhled se mění alarmující rychlostí. Začali se nazývat neočlověky. Bihamu. Já věděl, že s Bihamem budou problémy. Zrovna tady koukám na Biham. Je to nějak grafické oddělení, ty neolidé? Neohuman. Žádný nebudou. Human. Sildayan. Ty nemáš co dělat, ale. Proč tady nemáš co dělat? Genovou kliniku dáme. Abychom rychleji získali Unity. A to bych chtěl spíš Alienzu, ale my nemáme tady, my máme tady, OK. Tak dáme genovou kliniku. A nebo normální ten, Biolab. Dáme genovou kliniku. I když zrovna nabíhám udávat genové kliniky, to je teďka docela asi... Extremely adaptive. Že bychom Sildayany posílali na horší kolonie. A kde mi vznikly ty? Kde máme species? Aj. Neohuman 2. Máme dvě populace. Mají úplně jiné vlastnosti. Modifikovaný sami sebe, silní, 20% army damage a 5% minerály a migrační rychlost 50% a cena minus 25%. Oh, tak neo lidi bychom mohli posílat na kolonie. Kde jsou? Biham tady. Počkej, ale jako já jsem je tady nenašel nikde ty neo lidi. Human. Tady nejsou. Teď to bylo na Biham. Ne, na Vilkam nebo Biham, sakra? Teď nevím. Vilkam nebo Biham? Říkal Vilkam určitě, že jo. Všichni řevali. No jasně, ty už jí řvali u toho monitoru. Ty vole, teď to psalo Vilkam, ne Biham. OK. Jak jsou spokojený, mají nějakou novou frakci. Ježíš, začíná to být až moc složitý. S těma všema lidma a neolidma a bůvíčím ještě vším. Dobrá, flotily. Vyléčit. Kde je ta první? No počkej. Jo, ono to není ještě upgradeovaný, aha. Shite. Jak dlouho? No, bych taky mohl někdy pustit tu hru, že jo, aby se to někdy udělalo. Ha. Ok, já jsem se chtěl dívat na... Ne, stanice. Kde to je vůbec? A,
Nad Funkan vyhlásil válku i s Ravanadu. Já bych si měl uzavřít smlouvu s Nad Funkanem. My máme negativní vztahy, jak to? Allied to rivals? My jsme allied to rivals? Jak to, že jsme allied to rivals? Oni ani nechtějí vědu. Oni nám nechtějí dát senzor link. To jsou šmejdi. Nad Funkan. Hele, a co? Strategic resources, nechcete? Máme garantium ještě. No prostě nechtějí nám dát. To jsou parchanti. Dobrá. Já potřebuju tu federaci. Zrychlíme to. Na světu jsme rekrutovali droidy. The droid species can only support 5 assault armies in your empire. Může jenom mít 5 armád, jo. Mě zajímalo, jak se Isravanar bude teďka bránit. Na Sondeku jsou nějaký neaktivní baráky. Bude trvat, než to tady všechno vybudujeme znova. Migration attraction, ok. Tropical world, to je super, oni mají stejný to. Oni mají stejný planety, takže to nám docela... No, stejný. Tady... Zabrali tohle, to nám bude bránit, počkej. Nemám já ještě nějaký kolony lodě, tady to víš, že mám tady kolony lodě, kolony ship, ok. Tohle jsem chtěl zabrat. No, chtěl. Nic jiného nám asi nezbývá. Tak. Nemám ještě nějakou, neměl jsem jich víc, asi ne. Dobrá, ty mi tady spíš, což je docela blbé. Co to je to? Výzkum, paráda. Plazma akcelerátor, zajímavé. Tak, já bych docela potřeboval zvednout naše vůdce, ale to může jenom tady, v tom society, takže to teďka nebudeme úplně řešit. Asi Zero Point reaktor, já myslím, že ještě reaktory nový nepotřebujeme. Development speed kolony, to je hezký, to bude hlavně rychlý strašně. Takže shield kapacitátor dělá co? These capacitors which can quickly be transported to inference. OK. Guardian point defense, to je upgrade, paráda. Particle lens, hele, colony development speed. What? What? Mě skončil výzkum, ale hnedka... Co? Construction project concluded. Jsem nepochopil? Dobrý. Tady máme ještě, na Siriusu máme spousta lidí, co nám těžejí, to můžeme přestěhovat na kolonie.
A výborně, takže hnedka shipyard, hnedka... Kde to je? To je Šumak, že jo? Šulmak, OK, takže... Missile battery a na Šulmaku je planeta, takže bychom tam mohli dát... Off-world trading. Jo, já potřebuju ten... trading hub, vlastně. Tady potřebuju trading hub. Ne, já to musím udělat vojenský. Teďka. Se nedá nic dělat. Co tady postavíme? Effect on hostile ships minus 20% shield points. To je docela hezký. Se mi líbí. Tak. A naše konstrukční lodě nemají vlastně nic na práci, protože nemáme. Tady jsem chtěl zabrat ještě tyhle ty planety. 85? To je tak krásný, sakra. Hirqueli. Nám chtějí dát 1376 minerálů za jedno garantium. OK, proč ne? Vypošleme... Fakt já už nemám, já myslím, že mám víc kolony lodí. Kolony ships. Já bych poslal neo lidi, ale ty jsou daleko. Jsou až tady. No, zase tak daleko nejsou. Zkusíme to. Sice do příště nebudu vědět, co jsem chtěl dělat, ale... Tak. Dobrá. Flotila dvojková je tady. Hele, můžeš se upgradeovat. Upgradeuj se. Jasný, jasný. Počkej, my máme tady furt flotilu, sakra. Zpátky ještě. První flotila je tady, ale ještě se nemůže opravit a vylepšit. Škoda, škoda, škoda. Čtvrtá flotila... Upgrade. Dobrý. Co jsme stavěli? Nevím. Plně nevím, co jsem tady stavěl, ale... Vím, co budu stavět tady. Kolik my máme těch... 22. Já potřebuji ty, který jsou spojený s nadfunkanem. Potřebuji vylepšit. Protože bude tvrdý boj. Cruiser build speed, cruiser build cost. Paráda. Tak, co tady máme? Marauder missiles, zajímavé. Ripper autokanon, zajímavé. Pokročila flak artillery, to můžeme dát, to se mi líbí. Advanced afterburns, to už bych chtěl, už máme hodně dlouho starý. A ty roboty, mechanical pop templates. Já nechci, to mi zase přidá další populaci. Teď jsou hodní ty roboti, jenom makají v dolech a nic. Ne. Ne, dáme afterburners teďka. Potřebujeme, máme zaostalý. Tak, vy jste... Dobrý, v pohodě. První flotila, už je to, už to maj, už to maj, super. Takže se můžete vy to. Zde... Isvíria. What? Co na Isvírie? Co se stalo? Co jsme udělali? Něco jsme dostavili? Asi jo. Vy zde postavte... Co stavím? Na co jsem klikl? Basic, jo. Science Lab, OK. upgradeujte na čo máme jmí? Physics, OK. Dobrá. To nepotřebujeme. Tak, OK. Je to zase spousta. Je to zase spousta, ale něco si musíme nechat na příští epizodu. Já možná nechám teďka
zase si to budu hrát tak nějak sám asi chvilku, protože nebude úplně moc co dělat, když najdeme nový cíl na válku. Koukám, že nad Funkan docela jede. Můžeme mi vyhlásit... Jo, my jsme doteďka měli... Aha, my jsme doteďka měli ten senzor link. Shit, tak buď to tam někde nepíčou, nebo jsem si to nevšiml zase klasicky, ale... Mně přijde, že to tam nikdy nepíšou, že jsme to měli. Proto to nechtěli, OK, ty to budou chtít a... Mě zajímá spíš jako jestli... Do nich jít znova, anebo ne. Yondar Guardians, overwhelming. To je docela masakr, jako. Ty jsme objevili tady. Ty jsou super silný, ty základny, jako. Mě zajímá, jestli tohle máme jako někdy, jako jestli to máme ničit nebo ne, jestli to je jako dobrý to zničit, ty Mongoli. Že bychom na Adnor zautočili příští cíl Adnor? My si to tak jako moc nevybojovali, ale šlo spíš o ten vstup do té části tady přes tu červí díru, za prvý a za druhý zajistit to, že na svět se nám nikdo jen tak nebude dostávat a nebo že máme nějakou předsunutou obranu a hlavně on dělal claim na půl, který mohl mý říše, takže to byla spíš taková ukázka síly asi než cokoliv jinýho. Hyrkaeli, ty jsou víceméně spojenci naši, nebo snaží se o to. Tady je furt takový strašný prostor pro nás volnej. Já myslím si, že bychom se tam mohli přesunout, asi co vy na to. My tady máme totiž jednotky, ale my to úplně nemáme, jak to, jak se získává influence, nezískává se to tím, že vyhlásíme jako rivali někým? Jsme rivalové, že jo? Pak to máme. Jenže bych musel si zrušit defenzní pakt, že? Tady declared rival. Jo, počkej, ne, mám takový pocit, že influenza rivalitu mají jenom některý ty, že jo? Nějaký ty traity to dávají, nevím teďka. Only neighboring empires with relatively power greater than pathetic and less than overwhelming. Oni mají pathetic, takže my nemůžeme vyhlásit rivalama, protože jsou moc slabí. No, takže je dobijeme asi. Co vy na to? Tři planety. Flotilu tu máme. Flotila zde je. Jedna flotila se určitě bude moct přesunout. Deset tisíc mají sílu té flotily. Šajt. Jedna flotila, odsud by se mohla přesunout. Anebo vybudujeme? No nevybudujeme, my nemáme moc kapacity. Možná něco dáme dohromady, uvidíme. Tady se nám vybudovala ta, že jo, bitevní loď. Tady máme částečnou flotilu, no výborně. To můžeme poslat Destroyer 4 a Battleship sem. Bude trvat teda dlouho asi. Ha! Rychlejší přes červí díru a... OK, proč ne? Dobrá. Tak jo, hele, pro dnešek je to všechno. Já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry Stellaris z našeho... OK, z našeho let's play z DLC Apocalypse a my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.